Takže čau lidi. Čau. Ahoj. Ahoj, my vás zdravíme. Ahoj, my vás zdravíme. Ahoj. A tak řekni, kde jsme, kam jdeme? Jdeme do Vojenského muzea. A kde? Vojenské, ahoj lidi, jdeme do Vojenského muzea v Rokycanech. V Rokycanech. Jeli jsme autem. My samozřejmě s Markusem v kufru. Hráli jsme Roblox Motel. Nehraj, jestli jste... Jestli jste na 6 nebo vám je 6, zahrajte si to, ale méně jak 6, fakt, jakoby nehrajte to. Ale řekněte hlavně kam, odkud jsme jeli a kam jdeme. Jo? Jeli jsme z Plzně. Ne z Plzně, jeli jsme z Kostelce u Plzně a jeli jsme do Chrástu. Do Chrástu, potom jsme šli na vlak, který jsme dojeli do Ejpovic, potom jsme jeli dalším vlakem do Rokycan a teďka jdeme pěšky do muzea vojenského. A až projdeme celý muzeum vojenský, tak se budeme podívat tady do přírodní rezervace, kde mají zubry a mají tam divoký koně. Zubralíny. My se vám lidi vezmeme za chvilku, tak zatím čau. Ahoj. Takže čau lidi, nechte se vědět z tohohle, jeden bude natáčet, potom jeden bude se bíhat, potom to. Takže Markusy, je čas to asi obrátit. Takhle. První půjdu já a potom půjde Markus. A jenom dávajte odběr a like na kanál Syriakary. Že Syriakary? Jo. Tak jo, jdeme na to. Bez zdržení. Schválně, jak si povede Markus. Takové Markusy, utíkají nám. Já vůbec bez zdržení. Já taky. Takže lidi, Markus, teda Syriakary si to přebíhá zpátky. My teďka doběhneme k ním, dáme střih, doběhneme k ním, potom a pak dáme vědět. Tak čau lidi. Čau. Takže čau lidi. Ozvali jsme se vám, jak jsme řekli. Jdeme teda do toho muzea a v muzeu doufám, že se tam bude moct natáčet, protože bychom rádi natočili videa, jo? Jak to tam vypadá. Jo, pár věcí, takže dejte mi odběr. Dejte mu odběr, že jo, tady Syriakary mu dejte odběr. Tady nahoře, jo. Kanál Markito, jinak se jmenuje Syriakary. Samozřejmě. A musíme se loučit, takže zatím. Není to reálný Syriakary, takže čau, za chvíli to skončí.